V tomto videu si ukážeme dva typy, které se vám mohou hodit, když řešíte třeba diktáty při online výuce nebo třeba testování nějakých pravopisných jevů. Tak první záležitost se týká hlavně třeba diktátů, kdy často řešíte to, že třeba když to dítě má v e-learningu nebo do nějaké seminární práce zadat text, který mu třeba nadiktujete, to je velice vhodné udělat audio nahrávku toho diktátu a ono pak ho má přepisovat, takže může využít různé korektory pravopisu a různé nástroje, které mohou vlastně mu hodně pomoci. A vy tomu chcete třeba zabránit, nebo chcete, aby přemýšlelo o tom více, co píše. V podstatě tento boj moc nejde vyhrát. Takže druhá, nebo takový jakoby přístup, který já doporučuji, je zamyslet se spíš nad tím obsahem a nad tou metodikou a vyřešit to trochu jinak. Já jsem si tady připravil takový vzorový diktát, který nechám zkontrolovat vlastně nástrojem pro kontrolu pravopisu ve Wordu, což je v češtině určitě jako nejpokročilejší nástroj pro kontrolu pravopisu, gramatiky a nějakých dalších jevů. Takže určitě je to teďka reálná ukázka toho nejlepšího, co teď jako na trhu je. Tak, vidíte, že ten můj diktát je plný nesmyslů, plný hrubek, chybí tady třeba uvozovky, je to zkrátka všechno úplně špatně. Takže když bych udělal nějakou audionahrávku a řekl bych, tak, dejte si všechno z lavic, vemte si tam jenom třeba Word a korektor překlepu klidně a píšeme. Děti z Hradce Králové šli na výlet s paní učitelkou Anou a tak dál. Já vám text tohohle toho diktátu dám do popisu videa. Tak, takhle byste to nahráli a vidíte, že když toto dítě přepíše, já jsem tam naschvál udělal samé chyby a teď to necháme zkontrolovat. Tak tady vidíte, že vlastně ta kontrola pravopisu je naprosto v pořádku a že ten Word tam neshledal vůbec žádnou chybu. Zkrátka, někdy je nejjednodušší cestou začít o těch věcech přemýšlet trošku jinak z druhé strany a uvidíte, že to třeba změní i přístup těch dětí k tomu editoru, že se nebudou tak slepě třeba spoléhat na ten editor. Tak a s tím souvisí druhý typ. Vy to můžete postavit i jinak. Přesně obráceně. Můžete dát třeba dětem nějakou výzvu, ať vymyslí nějaký text, který bude plný pravopisných chyb, který bude úplně jako nesmyslný, ale který přesto ten Word označí jako, že je naprosto v pořádku. Přesně tak jsem ten svůj diktát vymyslel já. A byl jsem moc překvapený, že třeba slovo IOTO to vzalo úplně bez problému. Jo? Takže někdy stačí se na ty věci jenom začít trochu dívat jinak. To, co jsem vám ukázal, rozhodně nejsou nějaká dogmata, je to jenom prostě věc k inspiraci, která vám může pomoct. Mějte se pěkně.